Andrejovi snad ne koaliční kamarádi. Vejdou takhle komunistka, komerční nácek z Japonska, hranatý narcistní nácek a proruský patriot do Strakovky. Potkají se tam s Andrejem a složí spolu vládu. Rudá hydra, která brojí proti západu a přitom bere peníze z Bruselu, používá americký iPhone a jezdí ve švédském autě za 2 miliony, zradikalizuje program ze standardní Babišovy husákovské normalizační úrovně na Gottwaldovskou, jak v 50. letech. Rasistický Japonec nás dostane z NATO a EU, díky čemuž budeme konečně nezávislí, dokud tedy krátce potom nepřijde bratrská pomoc z východu. Opravdu pravicový nacihranol, který v Europarlamentu hlasuje stejně jako komunisti, to pod odborným dohledem inženýra profesora Václava Klause kandidáta věc podpoří, zruší rychlostní limity na silnicích a rozseká se o sloupek na D1. Měl by se raději dál držet porážení puberťáků na motokárách. A ruský vlastenec si za odměnu, že konečně zajistil blahobyt z pozice mluvčího lidu trpícího chudobou, zvětší svoji vilu v Praze a koupí si druhé Porsche. A to ještě před 2 lety pořádal demonstrace proti, všemu, pak si založil stranu Pro a začal vyzývat své příznivce k okupaci vládních budov, pokud vláda nepodá demisi a nebude on bez jakéhokoliv mandátu jmenovan premiérem. Vím, není to vtipné a působí to spíš jako kameňák, ale ani tento není. Toto nám skutečně hrozí.